Je to už nějaký ten pátek, co tady točíme sérii Hodnotím vaše kanály. Začalo to prvním dílem, který upřímně byl úplný propadák. Protože jsem upřímně ještě nevěděl, jak tuto sérii mám natáčet, ale od dvojky to šlo hezky nahoru a od té doby jsme nazbírali krásných 13 dílů. Za mě teda nejúspěšnější díl byla asi 13, co se týče komentářů, ale to někdy jindy. Každopádně, dneska jsme už u 14. dílu, dámy a pánové, to fakt není možný. Já prostě nestačím zírat, jak tato série prostě nabírá na dílech a jak to strašně letí. Za chvíli budu točit video, že už jsem 2 roky na YouTube a můžu vám říct, že mě neskutečně hřeje u srdce, když vidím takovéto výsledky. A dělat to pro zábavu je opravdu super job. Každopádně nebudu zdržovat. Pojďme se podívat na lidi, kteří nám napsali pod poslední díl, který samozřejmě začal úplně úžasně. Ježíš vás tady je. No. Tak do práce. Lidi, pohodlně si usaďte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku. A začínáme. Mé jméno je Frajer. Jako prvního tady máme Birdy. Birdy je opravdu fajnový Minecraftový týpek, mohu-li říci. Náhledovka i logo, super, prostě ladí to, sedí to, vypadá to dobře. Nechal si to udělat Instagram, aby vyplnil místo a pak tady ještě na něj zvlášť dal odkaz. Velice suprozní. Co se týče vzhledu samotného kanálu, nemám co dodat. Prostě 10 z 10, nazdar. Náhledovky, opět, úplně suprózní práce, tenhle člověk prostě ví, co má dělat, ví, jak fungují náhledovky a vypadají dobře, jsou prostě tak zavádějící, že prostě mě nutí na to kliknout. Opět 10 z 10. Samotný obsah videí je opravdu špičkový. Ten střih, nápady, scénáře, pokud si nějaké připravuje, nebo nějaké záchytné body, to už záleží čistě na editorovi, jo a takhle, jsou super. Dá se to sledovat, není to nic nudného. Tenhle člověk prostě má celkové hodnocení 10 z 10. Tenhle kanál prostě se povedl. Má i krásný popis, můžete vidět, co má třeba za počítač. Tady prostě nemám co. Tento člověk si prostě zaslouží hodnocení 10 z 10. A budu moc rád, když tady nalítnete na tento kanál a dáte odebírat. Je se zvonečkem. Tenhle člověk si to určitě zaslouží a 180 odběratelů je velice, ale velice málo za tu snahu, kterou do ní vkládá. Přeji hodně štěstí do budoucna a my jdeme dál. Jako dalšího tady máme chleba s máslem se salámem, až že bych si dal kurně. Každopádně skoro 6000 odběratelů už vypovídá o něčem, co samozřejmě funguje. Máte lidi pravdu. Náhledovka, banner, vůbec se nebudeme bavit, odkazy úplně super. Jako 10 z 10 za vzhled, tady prostě ten, kdo s tím nesouhlasí, tak musí mít trošičku jinačí hladinu IQ. Co se ale týče samotných náhledovek, opět super, krásná práce, je to opravdu super. Vizí je feťák na 24 hodin. Dobré, v pořádku. Tak to na mě dostalo teď. Nicméně jako náhledy fungují, jo, prostě nutí vás to kliknout na ty videa a to je samozřejmě superový. Co se týče samotných informací, jednoduché a přitom tak prosté, jo, nazdar člověče, já jsem pečivo, jako jako lidi, nezapte se, ale tenhle člověk si zaslouží ještě víc odběratelů, než má teď, on to prostě dopracoval, on ví, co dělá a ten kanál takhle vypadá, jak tomuhle člověku nemám absolutně co dodat. Tenhle člověk jednoznačně 10 z 10 a prostě nechápu, chlebičku, proč chceš, abych tě zhodnotil, když ty bys měl správně zhodnotit mě. Každopádně, takhle to prostě bývá, i takový se tady ukážou, protože ten, kdo tady ještě dneska bude, tak to je zlatý hřeb dnešního večera. Nicméně tenhle ten člověk prostě je pečivo. Znovu opakuji 10 z 10 za krásnou snahu, protože tohle je fakt unikat. Hodně štěstí do budoucna a věřím, že dotáhneš mnohem dál tohle číslo a že ta desetinná čárka se jednou posune až tady. A to by teprve bylo suprový. Jdeme dál.
Jako dalšího tady máme Bentley America. Bentley America je jeden z těch lidí, kteří by si určitě měli rozmyslet tvorbu na YouTube. Tím samozřejmě tohoto člověka nechci zhazovat, 30 odběratelů, samozřejmě každý jsme někde začínali, já osobně jsem měl tohle číslo aspoň měsíc. Nicméně. Zlepší náhledovky. Protože mi přijde, že tady prostě žádné náhledovky ani nejsou. Že to je čistě z toho videa. Informace. Opět jednoduché, nic prostě složitýho, nějaké odkazy tu zatím nemáš, takže počítám s tím, že nějaké sociální sítě ještě tak úplně nevedeš, ale jestli můžu doporučit, začni je vést. Hodně ti to pomůže. Playlisty, videa jako takové tu jsou, ale jak říkám, ty náhledovky by to chtěl zlepšit, tady pomalu ani nepřečtu nic moc. Co se týče samotného banneru a loga, teoreticky by to šlo, ale... Věřím, že z toho jde vyždímat i víc, takže já když vezmu v potaz obsah videí, který by taky potřeboval hodně velké zlepšení, ať už z vizuální či zvukové stránky, tak si myslím, že ten kanál za tu snahu a za to, že prostě tady má aspoň něco a není jak některé kanály, co na kanále nemají vůbec nic, tak tomuhle člověku za tu krásnou snahu se vším všudy dám 3 z 10, ale věřím, že pokud vylepšíš to, co jsem ti tu řekl, tak bychom se jednou mohli pobavit i o víc jak 30 odběratelech. Určitě. Věřím tomu. Neber toto jako nějaké zhazování, snažím se ti jenom pomoct. Šel si do hodnocení s tím, že já si prostě řeknu svůj názor a můj názor je zlepši to. A uvidíš výsledek. Víc ti bohužel poradit nemohu. Tak to už je. Každopádně hodně štěstí a my jdeme dál. A jako dalšího tady máme růžový multiplayer Furishi Edits. Na jednu stranu nevím, jestli to jméno je schválně, ale budu to tak brát, že to je prostě uděláno schválně. A tenhle člověk, co se týče náhledu, zvolil právě takové ty náhledy, které jsou jednoduché. Měli jsme už tady jednoho člověka, který měl několik tisíc odběratelů a měl stejný náhledovky a fungovaly. Tady u tohle řeknu to samé, co jsem řekl u toho typka. Kdybys tady v rožku měl pokaždé svoje logo, tak tím vlastně, jo, že nějak zakomponuješ do toho rohu, čistě můj názor, nemusí to tak být, ty náhledovky jsou samozřejmě super, jo, jsou jednoduché a prosté. Jo, a podle zhlédnutí prostě fungujou, chápeš. Ale to je jenom můj názor, který jsem řekl i tomu tvůrci předtím, kdybys tady nějak zakomponovala vždycky do rožku, nějaký rámeček si vytvořila a tady bylo tvé logo, tak by to bylo úplně špičkový, ale to je čistě to, co bych udělal já. Nemusíš to dělat, je to fakt jenom malý detail. Samotný banner, logo, všechno sedí, náhledy jsou super, obsah videí fascinující a přesto jako funguje to, jo. Podle mě za chvilku těch 100 subů dostaneš úplně v pohodě, jestli máš cíl 1000 subů, tak by to bylo samozřejmě úplně nejlepší a věřím, že toho 100% dosáhneš, protože to je jenom otázkou času, čistě teoreticky, ano. Za mě tento kanál krásných 10 z 10 a věřím, že se ti bude dařit mnohem dál a vy ostatní, pokud můžete, podpořte tento kanál, protože si to neskutečně zaslouží. Každopádně my jdeme dál. Jako dalšího tady máme kanál Filip Náhlovský a Filip Náhlovský je právě jeden z těch, kteří trošičku nepochopili styl komentářů, takže dovolte, abych ho vysvětlil znovu ještě jednou pro všechny, budu tak hodný. Když vám dám na váš komentář srdíčko, což na mém kanále je pravidelná věc, protože vás ještě není tolik. Tak to znamená, že jsem si vás přečetl a že jste se automaticky dostali do výběru. Já vám nemusím odpovídat, ano, budeš v dalším hodnocení, nebo ale dostal ses do výběru, uvidíme, jak to bude a ty mi pak sněji napíšeš, tak co, vyhrál jsem i to další kolo nebo něco, ne. Přečetl jsem si koment, zareagoval jsem to a to znamená, že ses dostal do výběru a teď jenom čeká, že si budeš v tom hodnocení či nikoli. Z toho vyplývá, že jsem tě do tohoto videa dal z lítosti, ale zároveň i proto, abych tady všem ještě jednou odpověděl, jak tyto komentáře konkrétně u těchto videí fungují, takže doufám, že teď jsme se pochopili a že to do příště už nebudeme muset řešit. Každopádně, počet odběratelů je 85, za něco jsi to prostě dostat musel. Banner i logo sedí. Chtěl by to trošičku lepší asi kvalitu, lepší propracování, tady třeba ten bílý prostor, tady by úplně krásně byly super ty odkazy. Pokud ale nepreferuješ sociální sítě, tak se s tím asi nic moc dělat nedá. Každopádně funguje to, vypadá to dobře. Náhledovky videí, některé jsou superové, některé jsou také průměrné, každopádně fungujou, protože jinak by na to lidi neklikali.
Co se týče samotných informací, tam pro jistotu nemáš nic, což samozřejmě ale zase nevadí, je to volitelné. Styl videí je v pohodě, edit je taky v klidu. Myslím si, že tento kanál krásných 8 z 10 může mít, protože nic neskazil de facto. Já si myslím, že férové, že ano. Takže Filipe, přeji hodně štěstí do budoucna a doufám, že budeš mít mnohem víc odběratelů, než máš teď a že jsme se pochopili v rámci YouTube komentářů. Děkuji a my se přesuneme dál. A jako dalšího člověka tady máme Owen Power. Owen Power se zabývá Avengers od některých i DC, abych byl teda přesnější. A ty videa jsou většinou nějaké ústřižky z filmu, případně nějaké vtipné animace či videjka. Co se týče samotných náhledovek, opět to, co v tom předchozím, kde vlastně je ten styl náhledovek úplně stejný, ale funguje to. Jinak by to nemělo tolik zhlédnutí samozřejmě. Samotná grafika kanálu mohla by být za mě určitě lepší, myslím si, že mít lepší tu grafiku, tak chceš úplně zase někde jinde, protože ten vzhled kanálu by tomu určitě přidal, ale není to zase špatný, to pozor. Co se týče samotných informací, máš to anglicky, což je samozřejmě úplně v pohodě, takže děláš hlavně pro zahraniční content, což je samozřejmě v pořádku, už podle názvu. Já si myslím, že tento kanál si zaslouží krásných hodnocení, co se týče i toho, trošku ti to zkazila teda toto, ta náhledovka s tím logem, ale není to nic strašného, takže 7 z 10 si myslím, že je úplně krásné hodnocení a věřím, že do budoucna to určitě zlepšíš a že budeš mít mnohem více odběratelů, ale zároveň i zhlédnutí, protože v tomhle kanálu vidím rozhodně velký potenciál. Přeji hodně štěstí, ještě jednou. Každopádně my jdeme dál. Jako dalšího tady máme Kačeřivka CZ. Já jsem teda popravdě nikdy moc nepochopil to CZko na konci. Nebo takhle, pochopil jsem to až v pozdějším věku, kdy jsem začal ten YouTube brát trošičku vážněji a začal jsem studovat trošičku, jak fungují věci a jak se věci patří a mají. Nicméně, trošičku mě tu zaráží jedna věc a to je ta, že úplně jednoduše v malování 3D můžeš jít a upravit si jak logo, tak i banner. A je to úplně jednoduché. Do loga si dej čisté K, takže jak kdyby si udělal výřev z tady toho káčka a dej si ho prostě do loga. Abys tam měl jenom to písmeno K. A tady prosím tě přidej ty háčky. Když už máš nad ITčku, tak si myslím, že tady zvládneš udělat ty háčky, že jo? Protože Kacerík a ve finále mít napsané Kačeřík je trošičku... Mohlo by to hodně lidí odrazovat, si myslím. Každopádně vidím, že i hodně streamuješ, takže tady budou nějaké určitě ustřížky ze streamů a i podle délek, což je samozřejmě zcela v pořádku. Můj kanál měl být na tomhle původně také, ale můj internet to zkrátka nedovoluje, říkám to skoro v každém videu, takže úplně tě chápu. Nicméně trošičku ještě změn ty náhledovky, chtěl by to mnohem víc, jo. Děláš i nějaké montáže a podobně, což je samozřejmě v pořádku, ale jak říkám, chtělo by to zlepšit i trošičku, co se týče té vizuální stránky. Ale i tak si myslím, že tento kanál má velký potenciál a kdybys trošičku fakt zainvestoval čas do té náhledovky a toho loga, tak si myslím, že tenhle kanál by byl s číslama úplně někde jinde. Ale jakože úplně. Takže za mě hodnocení za to všechno, za tu snahu, co tady prostě děláš, za ty informace krásné, jo, prostě hraješ Minecraft, ale vidím, že i sportuješ, jo. Takže za mě je krásných 8 z 10, ale věřím, že těch 10 z 10 by tam bylo, kdybys měl vše v pořádku, ale všechno se dá zlepšit. Takže nevěř hlavu, postav se tomu a věřím, že se bude dařit i v příštích letech. Každopádně my jdeme dál. A máme tady zlatý hřeb dnešního dne a to je The Kenz. Kenz je prostě kanál, který když mi napsal pod video a já jsem si zkontroloval jeho vizualizaci a prostě content a podobně, tak jsem absolutně nechápal, proč po mně chce zhodnocení. Napsal to dokonce i tak krásně, že prostě jdu do toho prostě. A můžu vám říct, že k tomuhle kanálu nemůžu nic. Tenhle kanál prostě mě převálcoval. A tenhle člověk prostě ví, co dělá. Ty odběratelé, prostě ten styl videí, náhledovky, grafika, to všechno napovídá tomu, že tenhle člověk prostě ví, co dělá. A to je samozřejmě v pořádku. Dámy a pánové, představuji vám kanál Kenz, který má úžasný banner. Logo s tematikou Halloweenu, což je aktuální, velice cením a chválím. Odkazy na banneru, jak mají být. Náhledovky jsou špičkové. Doslova jsou špičkové.
informace jsou dobře udělané. Úplně fakt pohodička. Tento kanál, kdyby mohl, tak má 100 z 10, ty blaho. Ale to popírá matematiku, takže kámo, musím ti dát 10 z 10. Ale já prostě nemám slov, já nechápu, proč to ti lidi dělají, proč jdou ke mně na hodnocení a má to 20k prostě odběratelů skoro. Já nechápu, nejseš samozřejmě jediný, co tady takhle přišel, ale já to prostě nechápu. To... Já nemám slov upřímně, prostě hodnocení tohoto kanálu je 10 z 10 a přeji hodně štěstí do budoucna, protože ho, očividně ho máš dost a já teďka se můžu jít zahrabat pod zem, protože to... Normálně jsi mě dostal, kámo, normálně jsi mě dostal. Já když jsem rozklikl tvůj kanál, tak jsem si jako řekl, že what the fuck, jo, prostě jako... klobouk dolů, tady před tímhle. Dostal jsi mě. Ze všech kanálů, co jsem kdy hodnotil, ty si mě prostě dostal. Tady není o čem. Takže teď ti tady přes mikrofon a přes kameru a nevím co všechno ti podávám ruku. A můžu ti gratulovat k tomu, čeho jsi dosáhl a čeho dosáhneš do budoucna. Tady prostě není o čem. Hodně štěstí, Kenzi. Hodně štěstí. Takže dámy a pánové, tohle bylo ode mě všechno, tohle je všechno zhodnocení, doufám, že jsem nikoho neurazil, že jsem vám pomohl případně zlepšit váš kanál a že si toho budete neskutečně cenit. Vy, co jste se nedostali do dnešního dílu, tak to má svůj určitý důvod, nevlezli jste se prostě do určitého výběru, případně jste nesplňovali úplné podmínky k tomu, abyste mohli být zhodnoceni, ale nebojte, to neznamená, že nemůžete být v dalším hodnocení. Takže hnedka po tenhle ten díl, co vyjde, mi napište komentář, že chcete být příště a možná, že se zadaří a budete tam. Nezoufejte, to, že jste se nedostali do určitého dílu, neznamená, že už nikdy v těch dílech nebudete. Pamatujte si na to, lidi. Každopádně, chtěl bych vám moc poděkovat za tohle čísílko a můžu vám říct, že již brzy plánuju velkou změnu tady na kanále, jakože opravdu velkou, a i co se týče vzhledu mé samotné osobnosti, na to vyjde ještě zvlášť trailer, takže nebojte se. Bude to celku razantní změna a docela dost přemýšlím, že bych udělal speciál za 1000 odběratelů formou nějakého dárku, to znamená, že si uděláme za 1000 odběratelů nějaký speciál, kde vám dám nějaký dárek někomu z vás a udělám vám tím obrovskou radost. Ale to všechno až od 1000 odběratelů, to znamená, že pokud dosáhneme 1000 odběratelů, dámy a pánové, mám pro vás krásnou giveaway, tak vám to řeknu. O čem bude, co a jak, se dozvíte, až dosáhneme toho určitého počtu. Dámy a pánové, v tuto chvíli se s vámi loučím, bylo to úžasné hodnocení kanálu a budu se na vás těšit opět za měsíc u dalšího hodnocení, tentokrát je u 15. dílu. Mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.